Dobrý den, já se jmenuji Lucie Kvisová a můj návrh pro sdílený rozpočet města Orlové je oprava herních prvků nebo hřiště na ulici Okružní. Jsem maminka třech dětí a chodím tudy do školky, do obchodu a toto místo mi přijde hodně zanedbané. Chodí sem spoustu dětí z okolních domů a hrajou si zde a myslím si, že by si zasloužili hezčí a přívětivější hřiště, kde by si mohli společně hrát. Tak prosím, podpořte můj návrh. Děkuji.